这里这里还可以停过那个什么金光路线。Hej, si to známej ováre, který jíží. Ježišmojo, to je taková dobrota. Dobrý, dobrý. Vyžadí, pasíčko, že? Dvě vajíčka, jedna už. Dobrý, moc dobrý. Hele, a stálo to nějaký za 50 bátů. To je nějaký, řekněme, to je... Nic se mi tomu nechce měřit. Je to 30 korun. Zelený nudle. Kašlou. Je voda. A dušky. Number 9. Durian, údajně nejsmradlavější lahůdka, která se dá tady koupit.
Já to nějak nezapáchal, to pas pambu. Jako deset výborný. Dobrý. Se sladkou rejží. Dezertky. Má to takovej trošku. Někomu to může smrdat. To sladký. Je to dobrý. To je křupavý. Něco vaječného. S nějakým tajským kořením. Našel. A co to z toho sype? Dobrý, mám to na sobě. To křehké, jemné, sladké trochu. Je to výborný. Zákuse. Prozatím Pier 21. Já jsem si dal první snídani. Do 10:30. Ani jsem tam nenafilmoval zatím všechno, ještě se sem vrátím. Takže to mám relativně blízko hotelu. A je tam ještě co natáčet. To je dobrý. Tady.